A všichni tady Lucy z Lucy Fan Arts, dneska tu pro vás mám úlovky z knihovny po nějaké době. Já jsem poslední dobou moc do knihovny nechodila a nějak jsem na to neměla čas ani moc chodně, já jsem hodně knížek doma, ale nakonec jsem zase do knihovny šla a brouzdala jsem tam mezi knížkama a hledala jsem, co bych si tak mohla půjčit. Měla jsem dost chuť na nějaký ten thriller, který mi dlouho jsem nic takového nečetla, takže původně jsem si chtěla půjčit další díl od Irzy Sigurda do té s právničkou Thorou, ale bohužel ten momentálně v naší knihovně tady maličké místní nemají, takže jsem se tam prostě vnořila mezi všechny ty thrillerové a detektivní knížky, co tam mají. A nakonec jsem tam našla nějaké úlovky a taky jsem si půjčila ještě nějaké další knížky, takže se můžeme podívat hnedka, co bylo to, co jsem si půjčila. Knížku, kterou jsem si vybrala, jsou Mlýny osudu, což je vlastně čtvrtý díl ze série krimi z Olendu, nevím přesně, jak ta série je nazvaná. Je to od Johanna Theorina, je to tahle ta bichlička. A vlastně tahle série, co jsem tak vypochopila, tak vlastně ty díly na sebe nenavazují. A já jsem vlastně četla pouze první dílo, což byly, myslím, Mlhy Olendu, mám takový dojem. A nebyla jsem z toho úplně nějak jako extra nadšená, že by byla úplně prostě, že by mě ta knížka vtáhla do sebe, ale nebylo to úplně marné. A pak jsem náhodou narazila ten čtvrtý díl, aniž bych četla druhý a třetí, a co jsem fakt tak jako hledala, tak by to nemělo ničemu vadit a právě mě to zaujalo, protože vlastně anotace, co je v téhleté knížce, tak se tam píše, že tam vlastně vidí nějakou, je tam hodně té duchařiny, je tam nějaká pirátská loď, kterou tam všichni vidí, nebo nějaký dítko tam zahlídne pirátskou loď vlastně plnou duchu. A kolem toho se to asi nějak bude točit a to mě dost zaujalo. Takže jsem hodně zvědavá, jaké to bude, jestli to bude lepší, než byl ten první díl. A popřípadě, kdyby se mi to líbilo, tak si určitě dočtu i ten druhý a třetí a uvidíme, jak se to autorovi dál dařilo. Takže to by byl první thriller. A potom jsem hledala, si říkala, ještě tak jeden. A mám pocit, že to bylo v novinkách, mám takový dojem, jsem našla tuto knížku, která se jmenuje Vřesoviště, je to od Belindy Bauerové a je to její prvotina. Mělo by to být taky zase nějaký ten thriller, krimi, nějaké ty vraždy, bůh ví, co všechno se tam ještě odehrává. Zaujala mě anotace, líbí se mi obálka, tam mě přijde taková zajímavá, tady je vlastně nějaká můra navíc. Takže jsem si říkala, bude to zajímavé, je to prvotina, takže uvidíme, jak se to autorce poprvé povedlo. Tady vlastně je dokonce i nějaké ocenění, cena Britské asociace autorů detektivek Zlatá dýka 2010. Takže by to mohlo být dobrý a uvidíme, co z toho vyleze nakonec, pak se dovíte ve Vrepapu, až knížku přečtu. A následně jsem si říkala, hele, tak co dál, něco z jiného žánru. Já jsem před už nějakým tím rokem začala číst Františka Gotletu. Knihy jeho žánru, jeho stylu normálně nečtu, ale zkusila jsem to kdysi a nějak mě to chytlo. Je tam vždycky hodně krve, je tam vždycky nějaké to sci-fi, někdy jsou tam upíři, někdy tam fantazie, to takový mix všeho možného. Odehrává se to většinou v Česku, ale často z hrdiny procestujete i ten svět. A tohle to je, taky to bylo z novinek, je to Spad, S-P-A-D, asi ne jako spát, ale čistě jenom spat. Předpokládám, že to je zkrátka zase nějaké robotické organizace nebo něčeho podobného. Nevím přesně, ale odehrává se to v Praze a bude tam prostě zase nějaký, tady jsou nějací váleční veteráni, tady píšou nějaké války, se tam odehrávaly. V sutinách Prahy přežívá pár desítek tisíc lidí a snaží se ze všech sil uchovat něco jako civilizaci. Takže předpokládám, že to zase bude dost nářez. Stejně jako hustý nářez a uvidíme, co z toho vyleze. Zatím mě Kotleta nikdy nesklamal. A opravdu, jako já sama se divím, že mě se tohleto líbí, protože to jsou prostě krváky a nechápu to, ale mě to prostě baví, je to zvláštní, ale mě to baví. Takže na tohle se hrozně moc těším, většinou tyhle knížky jsou sečtou strašně lehce, takže asi hned tak budu mít nějakou volnou chvilku a dočtu něco z toho, co čtu už teďka asi dva týdny, tak se na to vrhnu. A jako poslední, co jsem ukořistila a netušila jsem, že vyšlo, a když jsem to viděla, tak říkám, to musím mít prostě a přečíst si to, tak to už je snad pátý nebo šestý díl, už ani nevím kolikátý, no prostě nejnovější díl série Merde od Stephena Clarka. Je to Merde po evropsku tentokrát a já už jsem četla všechny ty předešlé díly, co existují ze série Merde a prostě já tohle sérii absolutně miluji od prvního dílu. Je to humorné, bere si na paškál jak Francouze, tak Angličany. Předpokládám, že tady si bere Evropany na paškál a prostě
úžasný. Je to vlastně tahle série, vždycky tam ten Brit Paul se jmenuje a v těch prvních dílech on vlastně se odstěhoval do Francie, začal tam pracovat, začal se učit tu francouzštinu a prostě vůbec tam nějak objevovat tu Paříž a jak to tam funguje a je to prostě děj nějaký tam vždycky je a je to prostě sranda. To je to hlavní, je to odpočinku, je to oddychový, je to sranda. Já jsem často tuhle knížku četla u moře, když jsem byla na dovolené. A pak jsem se tam smála nahlas na pláži a všichni se na mě dívali, proč se tam směju. Takže když jsem viděla, že je tady tahle ta novinka, Merde po evropsku, tak jsem prostě okamžitě brala, nerozmýšlela jsem se a hnedka jsem si půjčila a strašně moc se na ní těším, protože já prostě Merde sérii miluju. Moc si doporučuji všem, co máte rádi britsko-francouzský humor a kde si prostě autor lehce nebere servítky. A je to prostě super, jako tohle je prostě můj miláček série. Takže, jak tak kolem sebe koukám, tak já už tady nemám nic jiného. Jsou to teda jenom 4 knížky tentokrát, ale já fakt mám doma teď strašně moc knížek a nějak jsem vždycky, když jsem šla do knihovny, tak prostě já nemám momentálně nikdy, vždycky musím jít do knihovny vrátit knížky v den, kdy já pak jdu do práce. Takže já nemám čas se tam prostě projít, tentokrát jsem trošku času měla, ale stejně to nebylo úplně ideální. Takže jsem si půjčila pouze tyhle 4 knížky, já jsem s nimi strašně spokojená, jsem nadšená z toho výběru. Hrozně se těším, až si je přečtu, protože hlavně je to merde, to prostě. Na to se hrozně moc těším a uvidím, jaký budou ty thrillery. Hlavně ta prvotina tam, to jsem dozvědavá. A to by bylo asi teda všechno, protože už tady nemám co ukazovat. A doufám, že se vám video líbilo a můžete mi napsat, jestli chodíte do knihovny, co jste třeba ulovili za úžasné knížky v knihovně vy posledně, co jste tam byli a můžete video dát like, můžete si přihlásit odběr, sledovat mě na sociálních sítích a na mém blogu. A to by ode mě bylo tentokrát všechno, mějte se hezky a uvidíme se v příštím videu. Ahoj!